Zatímco venku panují tropická vedra, přesahující 33 stupňů, na ostrovském zimním stadionu, považovaném za nejchladnější v republice, se návštěvníci musí pořádně obléci. Když se malí hokejisté v rámci týdenního kempu prohánějí po ledě, na tribunách se teploty pohybují sotva na 3 až 4 stupních nad nulou. Rozdíl tam velikánský, ale ty děti už jsou opravdu na to jakoby zvyklí za ty roky, co prostě chodí brusly. Dneska už je to takový docela snazší oproti minulým letům, takže si v pondělí přivezou výstroje, to jim jakoby většinou přivezou rodiče a pak tu výstroj mají celý týden zde, aby to nemuseli pořád tahat domů a zpátky, takže to je úplně v pohodě vyřešený. A jinak, co se týče jakoby těch nemocí, tak ty děti opravdu jsou za ty roky zvyklí. Sice samozřejmě není to úplně ideální stav, ale myslím si, že jako to ustojí, takže dá se to. Hokejisté a hokejistky se ráno sejdou a podle skupin buď probíhá výcvik na ledě, nebo takzvaná suchá příprava, při které se využívá vedle stadionu stojící multifunkční hřiště. A to celé 2x za den. V první řadě ten kemp máme rozdělený do věkových kategorií, protože se nám samozřejmě hlásí děti od, 6 let až do nějakého dorostaneckého věku, takže v první řadě rozdělíme děti do těch skupin. Máme tady několik trenérů, takže každý trenér má svoji kategorii, svoji skupinku věkovou a začínáme ráno, buď první skupina jde na led a potom mají suchou a druhá skupina má suchou a potom jdou na led. Takže těch tréninků za den mají hodně, ale samozřejmě mají mezi tím nějaký ten čas, aby si to tělíčko odpočinulo, nějaká ta odpočinková zóna tady je, pitný režim, strava a tak dále, takže všechno tohle, aby to dítě to opravdu fyzicky zvládlo, tak to máme postavený právě tak, aby to pondělí až pátek prostě na pohodu vydrželi. Tréninky vedou licencovaní trenéři Radek Škarda, Radim Slovák, Marie Mojsesová či bývalý extraligový brankář Tomáš Závorka. Podílejí se i další trenéři Hinek Dering, Ondřej Poler či reprezentantka Kateřina Fialová. Kempu se účastní především místní děti a k nim se přidávají další hokejisté z regionu. My když jsme začínali, tak jsme vlastně oslovovali děti našeho klubu a tím, že o to byl veliký zájem a rozšířilo se to i do jiných klubů, tak si to přišli vyzkoušet a musím říct, že jako opravdu z těch ostatních klubů nám chodí čím dál tím víc a víc dětí, takže jsme za to velice rádi, protože jsou tady spokojení, takže ohlasy jsou opravdu kladný a děti jsou tady moc spokojení. V týdenním letním kempu se najde čas i na návštěvu koupaliště, v jarních turnusech se využívá krytý bazén. Děti se kromě zlepšení dovedností na ledě i na hřišti a dárků či zábavy mohly tentokrát těšit na zajímavé zpestření. Máme pro ně připravené překvapení. Přijede se za dětmi na kemp podívat náš rodilý, pan trenér Radim Rulík, takže doufám, že děti budou mile překvapené. Hokejový kemp vyhodnotili zúčastnění jako přínosný a těší se na nadcházející sezónu svých ostrovských čertů. Kromě toho jsou náborové akce, když každé úterý a čtvrtek od 16.15 pořádají školu bruslení. V úterý 24. září pak proběhne akce v rámci týdne hokeje pro děti od 4 do 8 let. Další informace najdou zájemci na stránkách klubu hcčertiostrov.cz.